Tělo je domovem duše. Duše zakořenuje v těle a světelnými paprsky se napojuje na každou buňku, na každou jednotku těla. Pokud není duše z nějakého důvodu spokojena se svým tělem, není v něm ukotvena, nevede ho a nejsou spolu v týmu. Pomyslete proto dneska na svoji duši a představte si, že zakořenuje ve vašem těle. Také vy si uvědomte, že domov, stanoviště a zázemí je na každém místě, kde zrovna teď jste. Ze svých nohou vypustěte virtuální kořeny a zakořeňte tam, kde jste. Na každé židli, v každé posteli, na každém místě. Buďte v tuto chvíli na chvíli doma. Jsem doma, teď a tady, tam, kde právě jsem a zapouštím kořeny. S každým krokem ty kořeny vytáhněte a s každým dalším krokem je zase zasuňte do země, do místa, kde jste. Současně myslete na svoji duši, která zakořenuje ve vás a stáváte se týmem. Dlouhodobé zatížení, znečištění způsobuje, že nejste propojeni duše s tělem a tělo s místem nebo s místy, ve kterými zrovna je. Nejste pak spokojeni, nevíte proč, hledáte nějaká řešení v jídle, v látkách, ve spánku, prostě v útěku. Takže zakořenujte, běžte dovnitř, do sebe, do země.